jak na online degustaci, degustační sadu, kterou si objednáte na www.květná1794.cz, vám doručíme včetně degustačního listu, návodu a hesla pro přístup do virtuální degustační místnosti Zoom. Vše vám včetně informací k servisu vín přijde i do e-mailu. V den degustace se v určený čas připojíte do virtuální degustační místnosti a během 1,5 hodiny vás Ladislav Špaček, Tereza Franz, Otakar Žoudlík a vinaři z Francie provedou zážitkovou degustací. Nebojte, je to jednoduché. Není třeba se ničeho obávat. Těšíme se na vás.